Já zdravím diváky na trubkách, dopřeju jim tady pohled tady na to Giga Uber Trooper studio, který většinou si užijou celý jeho kráse a dílce jenom diváci z Twitchu. Ta láva je animovaná, no nevadí. A jdeme do piku, jdeme do pizzu. Tak jdeme do finále. To bys nám řekl pizzu. Klasická Sun King, nejpikovanější lavička tento měsíc. Tam tento měsíc prostě 10 dnů, co začíná. Hej, já přemýšlím. Pak bude vyspa zabanovaná, což je klasika. Pak tam najede, čekám ban nebo pik nějakýho leše. Asi aby se tam asi napikuje. 10 remaining. Jsou takový, jsem zvědavý. Jestli tady uvidíme nějakýho bluda. Který se teď mega pikoval v Číně. Jako obávám se, že ne, takhle, myslím si, že jinak začnu. Myslím si, že o jednu, dvě série dál by se to mohlo stát jako situační pik, když zjistíš, že je nepřátelský tým a docela silný panáčky, ale vlastně nemá nic plošného, čím by vypláchl tady ty pavoučky a odlovil tady tu brudu, která běhá přes klify, takže mohl by tam přijít. Teďka to ještě úplně nečekám. Je pravda, tyjo, že mě překvapuje třeba Ben i Pandy na místo Duma. Jakože Panda není špatný panáček. Jo, tak chápu, no. No, chápu. Zabanovali. Jsme tady Baina. Jo. Čekám nějakýho leše. Oni fakt preferovali Ben Pandy místo Beastmastera, který ho riskovali, že jim Fatalové vezmou. A Fatalové si fakt vzali z první jako Baina, jo. Jako uvidíme, no. V té sérii, kterou jsme castili předtím, tak tam Inequalis Animus, aka animáci, aka rozbíječi, tak ukázali, že Bane byl v pohodě, protože to byla taková pavnič, že ani nestih v midgameu nic failnout, ale jo, jako doby na Windrangerku dobrou, když si dá Windran, taky uspíš, aby se uklidnila holka, je to v pohodě, ale jo, a je tady, ano. Oblíbený, nejbešovanější pick support hrdiny. Hej, a já mám Jakira strašně jako rád a mě bavil, ale já souhlasím s tím, co říkali kluci. Jako, on má všechny ty skilly i pak ty talenty jako dobrý, ale je v těch supportech asi tak bzilion hrdinů, který mají teoreticky jako jistější využití. Ať už potřebuješ, aby to byl jako univerzálnější support, nebo aby byl nějak specificky zaměřený, prostě buď to jako na gengy, nebo na zachraňování, nebo něco. A ten Jakiro i zpáta dobrá, zejména když ji vezme Rubik, který nemá cast animačku, ale a dobře se s tím brání, ano, do našich her je to super, protože do našich 3K her, kde skončíme tak, že nemáme dvě strany, tak ten Jakiro je na bránění high groundu jako fakt dobrý panáček a na konci, když máš refresher, pálíš to tam přes spell imunitu, 2 giga účka a do toho máš ještě bleskovací kladivo, abys odrážel linky, tak jako na to je to dobrý support, ale do té jako dnešní doty, no uvidíme, jak to kluci errorové mají naklikaný. Ale je pravda, že já to kluci myslím, že ho včera, že tu poslední dvojici, co kluci streamovali, že tam hráli Fatal errorové a že tam Jakiro byl, a nevím, jestli byl na jejich straně, předpokládám, že asi mohl být. Která hrál. Radiant team pick. Jo, error a Hexcom Sport. No, tak uvidíme. Jo. Překvapuje mě, že zabanovali třeba Witch Doktora na místo Warlocka. Jako chápu PLko je nepříjemný. Nejsem si úplně jistý, jestli jako musíš benovat gyrokopteru v těch prvních třech benech, protože jako ne, že by byla gyrokoptera slabý carry, ale rozjezd nemá nejrychlejší. Když má rychlej rozjezd, aby se mohla prát, tak nestaví rovnou ty velký itemy. Takže bych řekl, že jsou tam nebezpečnější zase jako panáčci, ale tak chápu, že kluci to nechtějí riskovat, nechtějí vidět crashy na gyrokoptéře třeba. Jaký mají
Já nevím, co hraje Nimit za pozice, abych řekl pravdu, protože jsem včera nemohl sledovat. No jak to se rozví. Zjevně Faťa nic neřekl, takže to neví taky. Klasicky, díky Faťo. Díky Faťo, že mi děláš Danova Láďu. Není zač, není zač. Do toho si píšeš na Facebookách, nebo děláš nějaký jiný blbosti, nebo si ne, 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 já jsem poslouchal tvůj zajímavý monolog. A usnul z něj, no v pořádku, tak si musíš na tohle vybudovat nějakou imunitu jako Tadeáš. Tadeáš totiž má imunitu, že pije pivo a potom, co ho dost vypije, tak začne mít pocit, že by chtěl něco říct a připraví mě o slovo. To je jediná šance, jak se prosadit na tomhle streamu. Mimo jiné. No. Zatím to vypadá na zajímavou dotu, měla by být nutná zemí jakoby o největší úctu, ale prostě je, teď mluvím o nudě a oni tam naladí vypadá, ty vole. Tam mohli pichnout Tinkera. A ten je, to je další dotu. Tak. Ty vole, to je za postavičku, už ani neznám, ty vole. Hej, ale tu včera zase v tom, v té poslední hře, co streamovali kluci, kterou jsem stihl, teda kterou jsem stihl aspoň koukat jako ze záznamu, tak Darkseer tam taky padnul, no. Ale... Jo, tam něco? Jo... Že oni nedělají vůbec nic? Ale nevím, tak jako takhle, v tomhle kombičku, co mají, tak synergie s Bainem je úplně smart, jako nulová. Synergie s Jakirem a s Kvopkou teoreticky je, ale to zrovna podle mě jako těch setupů, kdy tam fakt budou stát jak hlupáci, že on je stáhne a tyhle si dva tam dají pustit celý kombíčko. Jako uvidíme, zvlášť, když to bude golem krejt, jako teda varlo golemem nebo vindka šeklama. A ano, jak by řekl Láďa, když nevíte, co piknout za carry, tak Lifestealer nikdy nic neskazí. OK, kdy s Darkseerovým Surgem, nebo v Darkseerovi, když poběží se Surgem a bude mít díku, což předpokládám, že bude, aby vykástil dobře na iniciaci to svý kombičko, anebo s Kvopkou, je tam jako nějaká Nike bomba, i když PL-ko je zabanovaný. Přece jenom, co nic se nevyrovná třeba na Nike bombě v podobě Nyxe, kdy prostě běží ten hrdina Finvizu a má nějaký čas, není to, že tam skočí a... Prostě to může být tak, že tam Kvopka skočí, Lifestealer to hned rozjede a najednou zjistí, že skočili do pěti. A i když z ní nevyskočí, tak když skočí, tak Kvopka omylem do pěti, tak ten Lifestealer pak neuteče už taky asi. Ale když se podíváš na ty bany od Fatálu, tak oni celou dobu chtěli na Xe. To je prostě troll, PL-ko je schopný. Jako překvapují, že tak Giro, protože... Tak... Takhle, oni, když jedeš na muspí, tak ona pak je dost jako rychlá, takže může být nebezpečná, ale já nevím, jestli to, jestli u Ravenu, jak říkám, já předpokládám, že tam hraje Core Crash, tak že by jako jel Giro, že by to byl nejblbinější hrdina. No, Lykan, to bych se jako bál víc, no. Tak, taky no. Teď je dobrý, že když řeknu mají Jakira, mají Kvopku, mají Sýra, takže by měli být schopný, že by to nevyvíjelo úplně ideálně, tak ten high ground trošku jako bránit. No na druhou stranu, když tam hodí Varlo Golema, do toho si vybere Beastmaster někoho na účko, Vinda bude kupovat čas šeklama, do toho Viper s Lykanem tam budou střílet budovy, tak bude to možná napínavý. No uvidíme, jak se s tím errorové poperou. FTE. Říkám, proč mi tam tady skáče pořád. Skáče mi v okno, který naštěstí obězko nesnímá. Takže je to dobrý. Ale trošku mi to rozlaďuje. Rozlaďuje, říkám já. Co mi na to odpovíš? Kdyby chtěl stovku, že si máš sadit. Co si sadíš? Tak sadím na Ravny. Na pik, podle piku. No, podle piku a protože si myslím, že budou i o trochu mít lepší individuální pleje, ale podle pik, jako takhle, kdyby, teď si představ, že hrajou třeba, no a teď mě nenapadá, Liquidi se Secretama. Tak popravdě, a Secreti by měli tým Fatal Error, jako jo, pik. Tak jako popravdě to bylo takový, jako jak je to vždycky se Secretama 50 na 50, ty to můžou buď to v nějaký akci giga potahat, anebo to jako rozgangovat, anebo to můžou strašně prohrát, takže... Tam bych řekl, že to ještě má to 50 na 50, ale obecně bych řekl, že
ten Raven pick je takový jako jednodušší. Jednodušší, no. Celkově na zahrání, no. To je to slovo. Jednodušší. Ten zvedavý, no. Klasický, ne. Budou dvou linky? No, budou. Mně se to líbí zase. 2-1-2. Jo. A tak víš co, to prostě... Ty trojlinky a ta osamocená ovka mít to do těch týmů prostě zanášel spoustu nesvaru, protože tam byl jeden hráč, který trpěl, na midu byl hráč, který mu třeba jako nepomáhali, pak tam byl kedičko, který se měl taky úplně dobře a všichni se navzájem nenáviděli. Takže se to prostě rozdělí na menší skupinky, ale všichni mají k sobě tak trochu jako blízko a nikdo nemůže jako, kromě Midaře, který ho tam nechají na pospas, ale Midař si to zaslouží, takže to nemůže říct ani popel, tak se to úplně jako nerozpadne. A vždycky, když už dva se spolu baví, tak jeden z těch dvou se baví s někým z těch ostatních tří a snižuje se tím šance, že se rozpadne ten tým jako po té hře, podle mě jako, nebo v půlce té hry. Podle mě ale, je to ale jako... Já jsem neviděl Vojtáno a nevím, jestli jsem ho bešoval nebo chválil. Tak to poznáme. Týhle hře. Zrekapitulujem linky, který standardně neděláme, protože ostatně během té hry to všichni vidějí, ale nahorní teda Bane. Lube na Bejně s Nikesem budou proti Beastmasterovi a Windrangerce. Myslím, že teda tam se ten Nikes nebude mít úplně jako dobře. Protože nebude, přesně nebude, teďka se ukázalo, že Bane, i když má Braincept, tak jeho výlet mezi ty panáčky ostává půlku životu. A OK, tyjo, teďka dobře, když šli agresivně do toho Beastmastera, tak... Tak to ale má 5 tank, no. Jak říkáš? Jak by řekli třeba 3 Slováci. Na midu teda se popere Alexo s Voidboxem. To bude boj na život a na smrt. Tam by se neměl zabít ani jeden. Jako neměl, ale myslím si, že... No jako OK, tak Vopka to může vyplachovat spelama, ale... Chtěl bych být radši Viper v tomhle matchupu, než tak Vopka, popravdě. No to jo. Je to zas jednodušší. I kvůli rád. A... No a Darkseer s Jakirem mají úkolen otravovat toho Lykana. No, chtěl jsem říct, že ten Warlock to sice přehýluje, ale už je to tam. Už je tam ten Liquid Fire jedničkovej. Uvidíme zase, jestli tam bude ta jedničková Ice Pata na pice, která někoho překvapí. Já si taky dávám na 500 lightpáků. Jako jo, ne, tam jde o to, že jako je lepší si prostě vybrat, že... Tak rádi jak to říká, no, že Liquid Fire. OK, tak tady tím toho... Když chceš minimalizovat to, aby ten Warlock fakt musel na někoho dávat ty spely a neměl pro oba dost, tak je to jako dobrý, no, ale... Já jsem... Jakým, hele, nahoře zase, hej, Nymph v ohrožení. Byl sleep už? Ne, jo, on, jo, byl sleep na začátku. Tak tady pšeňka nepokvete asi tomu Nikesovi. A jak jsou vlázy ty? No ta Midrangerka. Ta Midrangerka je na tom dost špatně. Beastmaster. OK, farm Beastmaster. Chápu, takže Midrangerka má tu roli, kterou přesně malá zrzavá holka s lukem a pláštěnkou by měla mít. To znamená, dělá prostě naprostou služku tady tomu divočákovi, tomu animálnímu týpkovi, který vypadá, že je v nějaký sektě. Ještě navíc sebou nosí vlky, orla. Psa, on má psa nebo vlka? Nějaký zvíře. Má sekiry. Chápu, že to zvíře imponuje a že jí nevadí, že... A teď na X umře? Sekiry, čau. No a teď možná umře i ten Bane, že jo, protože ten teďka nemá žádnou... Dobrý. Jak by řekl Vítek, nejlepší víš doktor ve střední Evropě pominifogoval, takže se dostal z nejhoršího Lube. No, a na midu, stalo se to, co se teoreticky mohlo stát. Řekl bych, že Kvopka použila Blink, a to buď to moc pozdě, anebo moc brzo, takže nebyla pro ní cesta zpátky a teďka ten Viper má 5 až 4 levelu, ona má 4,5, takže je o levelu pryč, takže bude mít účko ten Viper, to jí hned napálí potom, takže... A znova jí tam stolí. No, a jako, jak tomu Viperovi dingne účko, tak jí to dá, tím minimálně jí vyžene, on se možná bude šetřit na to, aby jí zabil, ona ale... jako dlouho nebude mít tu botu. Dyer's middle tower is under attack. A... Ježiši...
No, a tady Linka. Jako Crash je na tom dobře, sice už podle mě Vanluka to stálo dva životy, ne jeden zatím, OK. Tak ho to stálo jenom jeden život, tak to se má Crash ještě dobře v těch lázitech na to, že to stálo Vanluka jenom jeden život. Jo, vlk neskapal jenom, aby ne. Okay. Jo, no? Jako to prostě... A tohle je přesně jako setup na tu dvojlinku. Jako... Vejne dobrý na gengy, na trojlinku prostě. Ideálně samozřejmě s kombičkem, jako je třeba Mirana se šípem. Tam jdu problém, Viper, pomsta. OK, na tohle by byl taky dobrý ten down. Na tenhle gang s Midařem. Možná ladit, jako a za blbý. Možná. Oceněno. Na tohle je taky dobrý ještě main, ale na té dvojlince, jako tyjo, on tomu prostě nevytvoří prostor, a když vytvoří prostor trochu tomu svým kedičku, teď... A ne, vyjde hlavně, ale překvapuje mě, umře. Že ten lifesteal nebo AX má víc svářitů než... Nemá. Chtěl jsi říct než ten vlk? Panda. Než beast. Ale... Kluci to pušou, koukej ty moby, jak útočí jako vsteklí, ty vole, ten kat. Má dvojkovou pasivku. No. Že on to tam fakt hituje, ty bomby. Tak, je to... Ty vole, dole vzal jim ten stack, nebo... Vzal, ale prostě... To... Invisibility. Jo, něco tam možná vyzdobe Crash, ale... A teďka to, no, teďka škoda, že tam nemůžu hojit. A topu beast? Pořádně nahitovat. Nemůžu se tam dostat. Už dám zem. Na topu beast je Gucci. Ať teď dá Dal ho. A kvopka a beast už nedávno dávat TP. Nemají stuny, disable nic. Oh my god. Dire's middle tower is under attack. Měl dávat dávno TP. Ne, to je základ. Bane dal sleep. No a to je celý vlastně, nikdo jiný tě nemůže za to zadisablovat, ty vole. Vlastně končí moje úvaha. Chyba. Byl trošku odvážný, asi nečekal, jako, že tam dojde Midas a pořád měl asi pocit, že těm dvou jako proběhne, protože bude ta Vinda hned živá, no ale... Tak... Oh, wow. Vinda dobrý, že aspoň si vzala předtím kill toho Bejna, ale... Jo. Takhle když se otočí zádama chvíli ten pes divokej, tak... Dostává pěkný kartáčka. Teď mě upravit tady pejšek. No tady Darkseer v ohrožení. Jakýro ten, nevím jestli stakoval nebo kdy byl na výletě teďka zrovna. Jestli byl na minu. OK, tak se tady prostředí. Jo, nevím jestli tohle jako randomový rozpuštění těch dvojlinek bez gangování, jestli to jako je užitečný v něčem. Protože teďka, hele, chvíli necháš Crashe a okamžitě kámo ten úplně kam vyskočil v těch lazitech. To je jak kdyby dělali závody v oktávkách a borec to zaparkoval nenápadně, sedl do Lamborghini a prosvištěl okolo, ty jo. Chybí, okolka skypla tu botlu a chybí. Kopka ta je jako, ta se má hodně bídně. Dva a dole, já bych vlkem, tak najdu účko. Falbondy a účko a zabijem. No ale tak... Ale beast na topu, jo, stihnou 12 HP. Já jsem tam dojel kamerou, když už byl doma. Já jsem tam dojel, když už tam nebyl. No, pěkně. Pěkně ten Crash, jako klubka, ježiš, už i věš je pryč, nejpojetější hrdina na mapě. Jako tohle je meča, ve kterém nechceš být, ne? Aj. A ten strach, dva levely rozdíl. Já teď na to koukám, celý dva levely, to je dost. Dva levely rozdíl, nemůže nikam. No, ale podívej se, rozdíl, to ani, do toho lika nemůžu ani počítat, ty vole. Pláze ty. Jako popravdě teď už je to na to, protože stejně nepodnikne nic divokýho, bych skoro vyplachoval creepy účkem.
Ale dobrý, ona se healuje, teďka chvíli pohytuje a věřím tomu, hele, tady ta psa. A teď nahoru, nahoře bude chtít použít účko, tak Vopka. Rozdělí tam Bejna, ale na Beastmastera se rozběh divoký pes. Vopka jde, ale nezachránila Bejna, ale aspoň si vezme toho Vipera. To je nice skill, Midas za supporta tady portí Rangerka, stihne to, neměli nic. O, tak, jako vyplatilo se jim to, no. 500 plus. Ale okay. Viper dnes kapalta koupil. A velkou, takže je docela v pohodě. Vipa. Ty vlky jsou joke, ty. Tam ani nechci dopovědět, jedničko je velkou z kapal, ty. No, lazy ty. Když ta kvopka, ta bude dělat strašný rozdíl v těch, protože ten beast se drží ale s tím... Ale dole akce, teď se měl zbudit. A udělal to hezky, viděl jsi to, jak se zbudil? To neskapé. Bombičko. Kecáš. Ty vole, ono to stále. No a je to korko za korko, takže všechno v pořádku. Teď se bešu sebe, že tento kolno, že neskapal, když skapal. No tak... Prostě kouzo ten Bane. Ale měl jsem taky stout, jako takhle, na to, že dostal celý účko od Bane'a, do toho ještě kolik má, on má dvojkou i spátu, takže vteřinu a půl. Další měli na to sekání, pak ještě chvíli má animačku na tom účku. No a... Dopišlali ho tak, už byl jako skoro z range všeho, kámo. Ale na to padá další věž. Jo, tady jsou trošku ofenzivní typy, ale nejsem si úplně jistý, že tohle byla situace, která nahlodá do tomu carry, jako. Tam jedno sedí, jo, tady to udělal hezky s tím golemem. No, musíš Faťo říkat, pušoval, na co koukáš, protože když říkáš, že to udělá hezky s golemem, tak my nevíme, kde to bylo, protože já většinou jsem kameru někde jinde. Pušoval věžku, byla akce, použil golema a dost lidí prostě toho golema pak nechá na místě. Pošlete se ho, ten golem je asi na minutu nesmí. Tak dlouho je. Až minutu. Myslím si prostě, aspoň dva staky dáte v lese, nebo taky neutrály prostě, tempy. Nenechte to na lajně stát, tomu pušte, on bude prostě schopný otankovat velký camp. Dole akce, ty vole. A šakl a báne jebáne. Pick down. A to je další věcka, to bylo jako, je tam beast, je tam vlk. Pinda má, nemá účko, a hele, oni to pušnou, oni mají ty bazily. On má katapult. No. No. Je rozdíl 6k v networthu a prohrávají o 5 věží, takže v principu jen jako na ty věže dělají ten vlastně jako rozdíl. Ale to je pro každýho je to malý item. Malý až střední, navíc. 12. A to je prostě znát, no a díky tomu, že mají jako síra, který je sice cool, ale na antipush. To zmizí jak hovno. Tak jako má tam štítek, no ale když oni rozjebou toho creepa z hrdinu, tam nikdo běhat úplně nemůže. To prostě... Myslím, že budou dost nekontestovaný Ravenji Club za chvíli, jako až půjdou high ground. Jako si dal hezky, nevím, jestli na 6 nebo na 7, dal si to účko. Dost lidí si to nedává, ale uvědomil si, že prostě když budou chtít, tak je půjčit. Já jsem to účko, aspoň na těch 12 sekund, na 10. Tam bude pár. Trvá tak krátce. A to pak se septem, ještě to furt dva, jo, 30 se septem. To je hodinu mám půjčku. Jo, starý, dobrý septem. Akorát to pak musíš vždycky volit tu situaci, že to dáš proto, abys teoreticky někoho zabil, nebo si dáš proto, abys to nejvíc vyprodil toho nepřítele. A to pozicování bývá dost často odlišný toho makropajeru. Bobka zkusí, jo, tak. Ale tohle... když si natrkneš bísta a vlka, jdou stejný itemy, takže mu to prostě vypušujou. A oni to nebudou mít. Čím spasit? A víc ještě... Ale tak Vovka, já bych od Vovku, tak bych chtěl sejít do tě Aganin.
Radiant's bottom tower is under attack. Jako jo, no, blbý je, že Aghanim je větší netvor, než doteď za 15 minut v té hře vytvořila, takže... Toho bych typoval, že není tomu Aghanimu úplně blízko, i kdyby se ho teď rozjela jet. A tu Vaynu, no. A ty takový jakoby Aghanim, že... Ten demičikuje s Aghaninou Vaynu, no, ale ten tam je tam hodně. Tak už to máš kombička, že musíš povělovat, pak ještě jako to účko trefit na co nejvíc lidí. Většinou ty potřebuješ to účko dávat jako z první... Kamidlu, no. Pokud jsou nepřipravený, je tam někdo fajspátě, je to Beastmaster. A ještě Vinda, to by mohli chytit, nedošáhne na ní ten Bane, nedošáhne. Obraný šekli. Ježiši, teď mi byla kamera, ale nevadí. Všechno v pořádku. Nic se nestalo. Kamu? Nepanikařte. Já bych ten Viper, tak on tam staví nějakou Jašu. Pojď sem, Jašu, tak bych tam pěkně postavil toho Meka. V jednu chvíli jezdilo. Po... Kama, tady mám lehčí technický problém. A je to technický problém, který je neřešitelný bez vypnutí doku. Ale... Teď to vypadá zrovna na push, tak... Mě by měli zabít Roshana, se myslím. Já si klikaj. No nevadí, já se budu tady na tu část té hry, kterou mám překryt. Jo, počkej, já můžu ještě udělat tenhle klíč. Dobrý. Tak vykládej, fať mi něco, já tady musím poklikat věci. Ale tady akci, oh my god, 5v5, akci. Doufám, že si tabnu na můj klíč. Daj Roshana, aby mohli se podívat na high ground. No, ale, to, contest. Ale akce, up. No, tak to byl divný iPad. Ano. Ten Varnok má hejsty, Beast má talisman, takže Roshan jde dolů, že jo? No medailon, ne talisman. Jeden. On to tam plohní sám úplně, že jo? Jo, je tam vlk. Ale, no ale Nike sám bude hezky. Kvopka má taky všechno, ty vole. No. Ale tady ten Viper šel dolů. Taky nejde dolů, ale ta vola, ta je hezká vola. Hezká vola. No, Knife se schoval do klopky, Bane skapal. Viper zhořel, Knife přežil, Knife odešel v tomhle Uberu domů. Jako mě trošku... A OK, já jsem byl skeptický k tomu, že zabijou toho Vipera. Výkup, on jde stáhnout, ale oni ho chytli. Tak co? No, tak nic. Teda ne ta vola. Vakuum je malý. No jak ono má jedničkový to. To já většinou, mě stačí ty hejsty na dvojice většinou. Tohle ani nemělo naději na úspěch, snad teď ho ještě... Jo. Dobrý. To mi končí. Oh my. Teď bych dal tip. Ano. No, tak pojďme si říct, že to nebyly daní. No, já jsem jenom chtěl říct, jo, tam v tom fightu, jak to začalo. Oni to vyhodili na Vipera, já jsem byl skeptický, jestli ho to zabije. Překvapivě, chtěl jsem říct, že nevím, jestli zrovna to ten z toho hrdinu jako rozjíždět úplně z první. Ono ho to zabilo, no ale potom tyjo... Bane byl skoro mrtvej, Jakira, teda Bane zabili, Jakira zabili, Nike ten tak odjel v kvopce a tím jako skončila jejich jako situace, no já nevím, jestli nebylo lepší. Dopuš? Jo, to nechceš. A... Teďka oni nemají učka, že jo? Jo, mají, on má makropire, no tak kámo. Vidíš? A to bylo přesně ono. Když to dáš na damage, tak hodíš makropire a tu ice pátu spolu. A když to chceš pokryt maximální prostor, tak hodíš jedním křížem makropire a druhým ice pátu. A tím ti neprojde nikdo. Ale... Ta už skončila, tyhle. A ať oni je budou... ...okusovat... ne, oni nevokusují z víc stran. Jako... Myslím si, že to... Kápu, jistou na zvuky má, oni by klidně to mohli tam s Beastmasterem, s Viperem a ten vlk z druhé strany. Ale no Nike se rozjel Vipera, ale
OK, podpořila to klopka, ale Viper žije, Viper je tučnej, zredukoval tu damage. OK, ostatní rozjeli teda i toho Beastmastera zapomenutýho. Tak well played, no ale teď Crash. Crash už tam nemá žádného přirozeného přítele. Aj spátu. Má tam aj spátu. Hej, proč tam přišel ten golem až teď? To byl golem a fatal bondy na to, aby si teďka Crash dal pentakill. OK. Ale dal tam... Tam děláš. Jako... Takhle? To nesmyslně dlouhý, když je. Ještě, že teď nemůže dát Silikonový... No, ale chlopka, vole. Teda binda. No. Chlopka hezky si na to, na Shrineu. Hej, ale no. Šekli? Kámo, tak to se nestalo. To je ty, Ali. To je... Přesně, to je typ Ali, hele, Crash, další kill, hele, ten přežije, ne, to už nedá. OK, kluci, tak Aegis done, a teď bude druhý kolo, a s čím to budete hrát teď? To budou buyback na klopce, úplně jasný, teď oni to na XM ještě pořád nejsou schopni proti pěti bránit. No, tak. Takhle jsem nevěděl, že to dopadne, tyve. A je to 18, no to je 18-10, tyve, to těch... V tom kilu dali teď, prostě za ty dvě minuty, tyhle. Tak, jako... Okay, jak to jde dolů, tyhle. Byl tam 5000 rozdílů z té laning fáze, ale... Teďka teda Dota plus predikce věří do týmu LG, Raven G Club. No a je to tam. Nightlife Stealera, účko od Beastmastera, ten teda zapnul na Hollow Rage, jo, dal mu tam ten feast, takže pokousal Beastmastera. Portí, Crash portí, ale neodportí, mrtvej Viper. OK. No. Hele, kluci. Tak, tady to je asi už bezpečný chase, no. A proti. Uuu, je to tam! Není. A asi by dostal ještě tu icepátu předtím, než by odportil. To hezký je, sympatický. Jako, OK. Na druhou stranu, pořád trade 4 za stranu je OK, podle mě za ně. Hlavně oni dostali jenom 500 kodů, celkem jste se podívali. No, jako jo, ale ten v networku se podle mě stáhli tak zhruba o 5000 za celou tu akci, nebo o 3000 minimálně, ono to trošku zkresluje. A ten Jack to má taky dosti. Ale... Nebude to stačit. To je nejhorší, že ještě s tím Jackerem tak pak potřebuješ jako dělat... Takový ty itemy, abys měl impact a ne ty support itemy úplně core, no, ale když máš zase jako pětku Bane, tak... Je podle mě složitý, no. Prostě třeba ten Bane, tak on, aby byl efektivní, tak jede ty lenci, a jenže když on pojede ty lenci, tak to znamená, že nekupuje žádný item, který by něčemu pomohl tomu týmu. A protože je pětkovej, tak ty lenci nepojede úplně rychle, to prostě... To nepostaví jen tak, no. No a hlavně... Tam scoutí hezky a ta binda tam je sama, vola. No. Nint. Cenil. Jako... Páne, hůčka je fakt na dálku, no. To je jako ten kroužek. Kroužek nevypadá tak velký, no ale když ti někdo něčím zpomalí, nebo takhle, když pokud má ten Bane Search od Sýra, tak samozřejmě tě může překvapit tím, že najednou dostaneš vodní kuť účko od Bane. Ale dole, tyba, nějaká akcička. Tyba, ten je docela podělaný na to. Cítí to, ne, dneska. Má tam někde ptáka? Má tady ptáka. Ne, má tam vlky. A je salámik. No. No ještě... Škoda, že jim to padlo, no. Tak vezmu si tu té dvojku. Já tam sám ten... Nevím, jestli ten na X může... Jako chápu, že se spolíhá na fázovku a rage, ale... Musel dostat golema, no.
Musí kakáč, já nevím, jestli chceš půjde. Já bylo, jo? To poslala do lesika, že? Uvěrný. Nechá to na X-Bait a po farmě. A teďka smoukli. Minimálně Banes, jo, klubka farmy, takže Banes smouknul, tak to jde. A on má jenom jednu vardu, tak to nevím, jestli jde různý. A má tak vopka ten agač. Já jsem koukal, to má jenom docela dost, tyhle. Tak jako dostala se hned tu na level toho sniper, teda toho Vipera, no. Ej, ale oni, Ravenji Club teď to obejde a zkusí překvapit, kdo je tady v tom lesíku. Nikes. A hned nad ním je Bane. Ideálně by potřebovali zabít Nikes a udržet Bane. Hej, a už tam běží. Čekli? Dál rage. Tak, OK, golem. Nebali se ničeho účko od Beastmastera, takže Nikes i Bane. Oba dva mrtví. Nebylo spásy pro tyhle kluky. Tyhle duše nenajdou vykoupení. Páne nemá, no. Jako kluci ukázali rozhodnost, protože ve chvíli, kdy Nikes stih zapnout rage a vyřešit checkly, dostal tam toho golema, aby to koupil čas pro toho Beastmastera, který tam napálí to účko a tam není cesty. Ale buyback máme od Nikes, má docela pouze TP. No. Jako nakousal trochu Viper, že Viper má redukci, tyjo, toho nasolí tak vopka, no ale tak uteče a ještě ty bondy dotikaj. Kdo má ještě ty bondy? OK, Nike, tak Nike zabije kvopku. Ne. Kvopka žije, no ale... Jsou baráky a nemůže s tím nic dělat. No. A řekl bych, že třetí strana tak jako tak proběhne úplně stejně. A teďka nejlepší, že kdyby kluci všichni v pětky umřeli, tak bych řekl, že nestihnou Eroři dát ani té dvojkovou věž na tom midu. Hej kámo. No, dobrý, Bane dostal účko. OK, teď krásný kombičko volou. Ještě do účka kvopky. Všichni padají, padají jak maliny. Stále tady šance. Dobře, stalo se to, co jsem říkal, kdyby všichni umřeli, takže všichni umřeli. Ale nestihnou podle mě Ravni pušnout ani tu T2-kovou věž na midu. Ani tu T1-ku. Ale ty kopce... Rekapitulace. Penízky tam povyskočily, že? Ty expy, tyhle. Jako já přemýšlím, jestli tam ještě někdo měl štěl. Já tak on ten Jackero, když to popálí. Jakože se mi zdálo, že sice byli ve vole a s kvopky účkem, ale ještě, že tam něco jako rozdalo. Já jsem nerozklikl za bulku. Něco, že tam rozdalo docela jako dost damage. Že se mi zdá, že vždycky ty hrdinové jako... No jak on má ten Nikes. Nemá nic na HPčka, teda na X, kecám taky. Beastmaster a ten vlk má taky 2200, že jako padají rychleji, než bych čekal tady od těch kustěchů. No ale, tak možná, že by jim slušila popravdě jedna pípa do týmu. Prošel na tebe, ale oni to neuvidí. Hej kámo, ale oni ho honěj a oni mají nekra. Oni teďka teda nejsou online. OK, oni já běží za ní. Teď už se no. Nikam... Puh. A on ho posílá pod studnu. A je to. Ale sympaticky to. Měla aspoň... Ale už jim to padlo. No. A Russia už to nebaví asi. Tak. Víš co, tady už nepředuje žádnej big play, tady už je to jen takový jako... Je, ale vydrží dost vlk. Já... OK, no, já jako... No by jim to nepomohlo, ale třeba takovej... Rasta, který hexne zašeklí a ještě mu hodí kobry na ty zvířátka, je může vyfokusovat a zabít. Bane je podle mě dobrý, ale je dobrý takových těch setupů, který chodí a hledají killy. Tomu prostě pak ti přijde, že to je úplně OP, nemůžeš z toho nic udělat, ale... Utilizovat ho v tom 5v5 fightu... A přece má všechny ty skilly jako dobrý, tu minus damage, na kolika co má. No 60, to už, to bohužel. Teď když tam nemá tu redukci 120, tak se to úplně nepozná, troufnu říct. Na těch
Protože Likany Beast, dávej bych řekl, stejnou damage jako dělají oni přes ty svý zvířata, takže... No a teď tady, bohužel, Nyx jediný, který se popere s těma creepama. No, ale to si chtějí Roshana, no. Už tam naladil to bleskovací kladivo, to mě překvapuje, že Roshana, ale ono to je vlastně dlouho, co jsme viděli tu akci, ve který odevzdal Aegis za 5 mrtvejch, Fatal Erroru. Teď je to nekontestovatelný pro ně, protože oni nemají nikoho jednoduchého, kdo by bránil bázi a zároveň, aby jim nechyběl v tom fightu Roshana, takže... Tak kluci si jsou asi vědomi, že to je GG, no, ale stávají se. No, golem a Inviska, ty vole, nejlepší item na fabriku Inviska. No, akorát teď je to přesně... To teď už to byl takovej ten... Dire's middle tower is under attack. Možná, že to, možná, že zase jako přece jenom bylo lepší i třeba, když by to bylo vidět, tak to jít zkusit do toho rozpitu, protože tady v bázi to bude mít jednoduchý scénář, ty budou cerka do Raxu nebo do nich, ale pravděpodobně je stejně nestaví. OK, kombičko, Ice Pata, účko od Queeny, bohužel popnul cheese. Ale ten jak skapal, ty vole. Hej, ten Viper měl dva cheese. To zdálo, že se tam někdo dost refreshnul, ale ještě má jeden čís pořád v kapsičce. Tak už nemá. Tohle se mělo povíc 10 minut na zpátek. No, mělo se to povíc, dokud měli ještě všechny tři strany. Pro 10 minut na zpátek, tak ne. No, já bych řekl, že to... No, no a tohle je nebranitelný, kámo. To. Na X má sice, OK, uspanej Crash. Když dostal Fatal Wundy, ale otočil se na toho na X, aby mu dokázal svou dominanci a... No. Tak oni ty kryptky se dávají 120 damage každý, pomohli tam Blikanovi dodat tu damage. Jo, ty jsi potom zamluvil tu soutěž po Silencerovi. Já si myslím, že tam někdo byl blízko, protože v typech bylo 80 inter... No ale nebylo to úplně jako... Já 80 a já pak jsem se už nemohl podívat, kolik bylo přesný počet, protože tomu podle mě bylo blízko. Co k tomu říct, no? Na Vipera... Tak jako tady byl problém, že ten mid jim dopad, že prostě ta kvopka to měla s tím Viperem složitý, no, ona by potřebovala, aby tam přišli tak dvakrát gang, supporti, aby to vyrovnali, jenže pak by prohráli ty linky ještě víc zase, no, to prostě, oni neměli setup těch hrdinů, aby tak nějak ustáli rozumně. Ale jako... Zajímavá dota, nemohu. No, na grafech to prostě v 15. minutě zhruba s tím, jak zbořili poslední ze 6 věží, který byla ta hra z předbází, tak už to se to udrželo na 5000 až do konce, no. Byly tam takový ty swingy v tom, když vždycky odevzdali 4-5 kilů. Ano, teď se vědět, jak vypadají grafy. Ale to no, ale tradeovali to za Raxi a to je dobrý trade. Tak, mě ten... Nádou to nemá stejný název a password jako minulé.
pojď, naskoč tady na tu vlnu. Na trubkách. Pěkná hra, pěk bych si možná za Fatal Error do té druhé hry něco... Jako kombičko bylo dobrý a vyšlo jim pak při brání té báze, ale paradoxně, i když jim vyšlo kombičko, tak stejně nikdy nedokázali ochránit ty Raxy a bylo jako online kombičko až pozdě, no. Takže možná bych si pěk něco, co líp dokáže kantrovat těch, bojovat s těma hrdinama na těch linkách. Popravdě třeba jako Undying na nějaký z těch linek. By jim tam asi vytvořil space třeba. Opa. Tak a...